OK, takže čau lidi, tady se vás Boundation, já vás vítám u tohle videa. Předem bych se vám chtěl omluvit s naším parťákem Mírou, že teďka jsme nevydali dlouho žádný další video, kvůli tomu, že teďka jsme toho neměli moc jako času. Dneska je Halloweenský night na Střechově v Jump Aréně, takže já společně s mým parťákem Mírou a s naším kameramenem novým členem tohohle týmu je Erik, takže se na něj můžete těšit. Kde si budeme prostě zaskákat, budou to soutěže o nejlepší masku, budou tam prostě soutěže o nějaké klasické jako věci, jako například bonbony, sladkosti a takové blbosti. Bude to stezka odvahy, takže se můžete těšit tomu videu. A takže dneska to bude takový prostě jenom vlog, kde si jdem zaskákat a nahecovat nějaký nový triky, které se můžete těšit. Takže pokud se vám bude líbit video, dejte like, odběr, nezapomeňte dát zvoneček, v popisu budete mít náš Instagram, náš TikTok, Boundation 2025, nám můžete dát taky follow. Já si jdu teďka připravit, musím zbalit věci nějaký a jdeme pro kuky a jdeme směr Střechov. Jdem na to. Takže lidi, přišel jsem za klukama, jsem tady s Mírou. 10. A tam s Erikem. Máme připravené věci, jsme zbalení a teď jdeme kam? Na přespávačku. Jdeme na to. Takže lidi, právě jsme s Mírou sem dorazili do Jump Arény, Erik je ještě v hale, takže jsme tady a jdeme na video, užijte si to. Tak jo lidi, Seba se tady učí double backo. Ale uvidíme, kolik pokusů to zabere. Já bych si typl tak aspoň přes 20 něco pokusů. No ok. Jestli chcete vidět můj progres na double backu, psali jste, že jo, bylo tam asi 20 hlasů, že ano, tak budem zkusit. Už jsem se naučil backflip na záda, ale ještě nevím, jestli mám na toto přetočit úplně. Okay, to byl první pokus. Tak prejde zkusit větší výšku. Yes! To by bylo clean, kdybys to aspoň trošku držel. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want. Zdejší trenér. Ok, tak další pokus toho byl dobrý. Hezky. A tak první pokus teda v prdeli. Takže lidi, teďka se bude konat skupinová fotka pro Střechov. What the fuck? Bro se modlí. Oh shit. Seba a breakdance. Takže lidi, teďka se stalo to, že jsem udělal jeden velký kruh mezi dětma a kdo chtěl, tak mohl přiběhnout a mohl skočit nějaký skok. Já a Míra jsme samozřejmě byli taky toho součástí. Backflip, sideflip. Chtěl jsem mít round back a card side, ale nešlo to, protože mám v prdeli koleno, takže se omlouvám, že jste to neviděli. Ale teďka máme být ve trojicích, takže jsme já von. Stezka odvahy. A je stezka odvahy možná, takže budu točit celý průběh té stezky odvahy. Lidi, jsme na stezce odvahy, kam to tady zůza? Musíme to tudy projít. Musíme to tady projít. Kdo tam je? Tam je ten krampusák, ne? Hej, to je Rámus, brácho. Ahoj. Hej, srovnáš to. Prosím? Ty to srovnáš. Já vás neslyším. Ty to srovnáš ten cíl. Nebo to je správně. Jak jako srovnat?
Nevím, čím je tohle. To bylo, se nebojím. Pojď normálně, pojď, neboj se ho. Au. Ať se švihne, nech se. Nech se švihnout. Utíkej, pojď, dělej. No ale kde jsou duše, vole? Prosím? Aha. To jsem nevěděl, pardon. Tudy. Oh. Hej, to je hrůza, brácho. Jednou čurtel jsem nás sundal. Měl jsem mu pustit jednu. Takže lidi, projedeme zůvku. Dáme nás bude schovaný na záchodě. A teďka nás hledají trenéři. Mají 5 minut nebo 10 minut na to, aby nás našli. Co děláš? Já to chci vidět znova. To tě uviděj. Fuj. Tak jo lidi, ještě 4 minuty a vyhráli jsme. Zatím nás nikdo neslyšel. Hledají nás tady přes 9 minut. Furt nás nenašli. Ale jinak, byl tady nějaký kluci, kteří říkali, že hra už končí. Ale končí to za 4 minuty. No teď už za 3. Tak doufejme, že nás nikdo nenajde. Doufejme. Nejméně si mělo celé to vůbec chodit. Oh my God! Už jenom 2 minuty a vyhráli jsme. Doufejme, že nás nenajde Mickey. Toho vidět teda za mnou moc nechci s tou maskou. To nechci. OK. OK lidi, tak prý nás našli, no. Práskl nás nějaký malý kluk. Really, nigga? Minuta, kámo, minuta. To je hrůza, kámo. Hey guys, Spider-Man Stamu. Tak jo, máme tady krampusáka. Dráž, ne? Vytáhneš to. Hezky! Hezky! Love on me, love on me. She cannot come with. Koní na more! Chtěl jsi mě chytit, udělal jsem tu handr. A že to byli frézi. Přesně tak, hoši, hlavně, že jste byli frézi. Hej, pojď, Mikio! Běž si pro Mikio. Tak Mickey je teda posranej, protože tady byli čerti a zbyli ho. Právě proto taky šel takhle nahoru. Mickey, pojď dolů! Pojď, bráško! Shit! Tak pojď. Tak co sebou, sundat tě malý kluk? Viděl jsem. Můj názor na tenhle night. Viděl jsem. Povíde. Trenéři jsou tady dobrý. Jsou tady milí na nás, na všechny. Jsme za to rádi. Děkujeme za spolupráci Čekovarena, že se o nás takhle staráte. Velký shoutout, velký things up. Takže tak. Tak jo lidi, už jdeme spát. Uvidíme. Já jsem tady taky. Jo, oni tady taky, ale nemůžu rozsvěcovat, proto jsem pod peřinou. Takže lidi, právě bude večerka. Takže my se jdeme připravit ke spánku a ráno se vám ozveme. Zatím čau. Čus.
Takže dobrý ráno lidi, právě jsme vstali, uklidili jsme celou halu a teďka máme volný skákání, takže vám tady dáme nějaký sestřih, ještě nějaký skoku a bude konec videa, užijte si to. Dneska je moje každá končenina na zlomeniny. Včera jsem se narazil kotník a dneska to je prst. Případně malíček. Už se pomalu bojím skákat. Můžeš. Takže lidi, jsme na konci videa, doufám, že se vám líbilo video, pokud jo, dejte like a odběr, v popisu náš TikTok a náš Instagram a u dalšího videa se s váma loučí tým Move Nation.